Nedělní taneční odpoledne pro příznivce dechové hudby a tance se koná každých 14 dní v budově zámecké. Dvakrát, ale za to týden po sobě. Hudbu zajišťují malé dechové orchestry a hudební skupiny hrající převážně klasické skladby k tanci. V neděli 26. listopadu hrála kapela Akord. Tato odpoledne pořádá klub přátel Františka Kmocha již 28 let a o celý průběh akcí se mimo jiné stará tajemnice klubu Hana Zrůstová. Moc bych si přála, aby se sem seniori naučili chodit, protože je tady hezky, přijdou na jiné myšlenky, sejdou se tu s přáteli, myslím, že by se tady líbilo i těm mladším, ale hlavně sem chodí samí seniori od těch zhruba 60 do 85, někteří i starší. Tato milá setkání u tanečního parketu trvají 4 hodiny, vždy od 2 do 6 odpoledne. Průměrná návštěvnost těchto společenských událostí se pohybuje okolo 110 až 120 lidí. Poslední nedělní taneční odpoledne tohoto roku se bude konat 17. prosince. Ondřej Hruška, Televize Kolín.